Prostory starobylé reduty zažily o víkendu oslavy významného jubilea uherskohradištského dětského souboru. První koncert tohoto souboru se totiž konal před 30 lety, 21. listopadu 1978. Oslavnostní koncert uherskohradištského dětského sboru byl až nebývalý zájem a sál byl zaplněn do posledního místa. Musím říct, že ten velký zájem veřejnosti nás překvapil. Velmi nás to těší, protože to, co jsem si myslela vždycky, že sborový zpěv v Hradišti má velkou tradici a velké jméno, tak tím obrovským zájmem se to jenom potvrzuje. Na pódiu se postupně vystřídala celá plejáda zpěváků, kteří prošli tímto souborem od těch současných až po ty, kteří účinkovali při jeho založení. Také dirigentské taktovky se postupně ujali všichni sbormistři od zakladatele Karla Dýnky přes Filipa Macka, Magdalénu Uhrovou, Pavla Berku až po současnou sbormistryni Ivanu Zámečníkovou. Během večera bylo představeno nové logo souboru, které vytvořila žákyně výtvarného oboru základní umělecké školy Eva Horáková. Zpěváci nabídli posluchačům směsici romantických skladeb, ale i písně novodobých autorů. Oslavy 30. narozenin souboru dokázali, že o budoucnost sborového zpěvu není třeba mít obavy. Samozřejmě získat nové zpěváky není jednoduché, ale musíme se snažit, musíme chodit do škol, dělat nábory. Hodně nám s tom pomáhá i Slovácká televize, že vlastně nám uveřejnila klip. Tím jsme taky natáhli další děti. No a samozřejmě děti se ve sboru musí cítit dobře a musí mít výborné zážitky a musí neustále na jeviště. Pak je to hlavní.